Atlanta. Kurzy, na který jsem začal chodit už od školky. Díky nim jsem vlastně měl skvělý základ už na základní škole, kde se začala angličtina učit až ve třetí třídě, takže ve chvíli, kdy ostatní se učili máma, táta, my jsme pomalu probírali už nepravidelný slovesa, takže jsem vždycky byl tak nějak napřed, stejně tak i moji spolužáci, se kterými jsem na Atlantu chodil. Největší rozdíl mezi Atlantou jako kurzama, základkou nebo i potom jinou školou střední byl určitě ten, že jsme probírali hodně i jako hovorovou angličtinu a učili jsme se pomocí různých her. S tím samozřejmě potom souvisely i návštěvy táboru, na který jsem jezdil snad do 17 let. Vždycky to bylo naprosto fantastický. Šárka s Honzou i jiný prostě vedoucí se snažili nám vždycky dělat perfektní program. Vždycky jsem si to užil a mám z toho nezapomenutelné zážitky do celého života.